A zrodilo se to tak, že na levé straně byl faul, standardka, myslím, že kopá Radim Holubu, odražený balón, no. Křiknul jsem si, ke svět mě to pustí, ten mě to pustil, tak jsem to vystřelil a prošel to tam po zemi k tyči. Jak ty jsi vlastně k fotbalu dostal? Já, už od 6 let hraju v Kamenčkách a jednoho dne mě zavolal Láďa Matrás, jestli bych to nechtěl zkusit do Chrudimi, tak jsem s nima jel do Šardic na turnaj a od té doby už jsem v Chrudimi. Takže se ještě někdy nespůjdaní těch prvních se vždycky ptáme, co chvalinky, mají šanci? Mají šanci, jsem hlavný. Tak potvrdili se ty naše prognózy předzápasové, že s tím převýšlem je to vždycky vyrovnaný utkání. A dneska se nám první poločas moc nedařila kombinace, je potřeba respektovat sílu soupeře, tak převýšel byl dobře připravený na nás. My jsme se moc neprosazovali ze stran a ani z prostředka se nám moc nedařilo a ty naši hráči, kteří mají hrát nahoře, se nám stahovali hluboko do pole a tak jsme nebyli až tak nebezpeční, jak bychom si představovali. Navíc soupeř z první střely a z první standardní situace udeřil, dal branku, a takže to všechno nahrávalo tomu, že mohl hrát stát v takovém bloku, jakým stál. Ale i přesto, že diváci byli nespokojení, tak já jsem měl, že ten tým chce, samozřejmě zkažené věci tam byly, to je jako bez debat, ale snažili jsme se s tím zápasem něco udělat. Je třeba říct, že nám pomohlo zranění hostujícího kapitána Jarkovského, který přece jenom je opora zadních řad Převýšová, a na konci první půle, když se zranil,
Pak druhý poločas si myslím, že jsme do toho, jak se říká, vlítli a pomohla nám taky standardní situace, kde se svým prvním golem v třetí lize uvedl Vojta Řezníček a krásně to spoza vápna trefil. V té chvíli jsme měli navrch, dokázali jsme to během dalších nevím, 5 minut zúročit druhou brankou, kde Tomáš Vácha skvěle přiťuknul Radimovi Holubovi a Radim to neuspěchal, počkal si a přehodil golmana, myslím si, velká zkušenost a krásný gol. No, co pak? No, tak pak samozřejmě jsem měl představu toho, že Převýšov trošku hru víc bude muset otevřít, taky šel na tři beky. Čekal jsem, že tam nějaký break dotáhneme, ale nemáme teď takovou pohodu na těch krajích, nemáme ani tolik možností teďka, tak na prostřídání, tak to nebylo úplně ono z těch krajů. Nicméně soupeř nevystřelil ani jednou mezi tyče, druhý poločas, tak by tam nějaký centr letěl a byla tam Terma Verma, tak si s tím Petr Vostravský poradil, že stáhnul ten centr. Myslím, že tam byly dvě takovéhle situace. Bylo to takový vydřený, ubojovaný. Nevždy jde všechno po másle. Chuť hráči měli, snaha tam byla, nebyly tam úplně top výkony od některých, ale tak to ve fotbale, udržet sportovní formu po celý rok je hodně těžký. Příští den měříme na jich, co nás tam čeká? Tak příští týden v sobotu máme dalekou cestu, nejdelší. Jedeme do Domažlic. Domažlice dobře nerozjeli teďka to jaro, ale už se zvíhají, už začínají vyhrávat. Je to samozřejmě tým dobrý, tým ambiciozní, který určitě svojí kvalitou patří mezi přední týmy, takže náročný utkání.